Od začátku si odskočil, nastavil si tam ten distanc, tu mezeru a tu si drží jako pitbull. Je to tak, Filipe, já tě poprosím, jestli můžeš, jenom v rychlosti. A další dojíždí. Takže Filip běh, dnešní první vítěz. A nám dojíždí i 628. Vítáme v cíli Matěje Stránského. Takže první dva nejrychlejší kanetní. Jakoby najížděl ještě do dalšího okruhu, úplně s přehledem. Je tady vítěz. Zapadá, je to prý, je to... To bylo těžké, v závorce byla zima jako svině. Tak, no a mezi tím Honza zatloukal dnes. Takže myslíš si, že i ta volba pneumatik rozhodla? No tak to ne, jako neměl jsem asi ani na to vítězství, ale... Ale i tady to si myslím, že hrálo roli. Thank you.
Zátěžné. Mě by zajímalo, Anet, jak jsi užívala ty dvě kola, jaký byly pocity? Pojď se takhle otočit, ať nás tady vidí na kameru. Jaký byly pocity? Byly hodně smíšený, z začátku se mi nedalo úplně dobře. To má třetí 504. Bere za to ještě z posledních sil. Natálie Pleskačová a Nela Viktorová, 503. No, poprosíme Kaden Junior, aby se... To je číslo 701. A má to za sebou Magdalena Mišoňová. Gratulace. Poháru horských kol v disciplíně cross country olympic. Jitka Čabelická! Skvělá a jedinečná, one and only! Jitka Čabelická. Její manžel v práci mechanika, v práci kouče, trenéra. Solo Maps. Stošlerka, místo druhé. Určitě tam bude. No, tak jo, tohle. Teď je účastníka, se čeká ten maximální výkon.
Jednička. México se sube al podio. Ahoy, hi, welcome. Daniel Capuzano from Mexico. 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 Karla Štěpánová za čtyři. Tu pomyslnou bramborovou medaili. Hoď to padne, dojíždí one and only manuál skvělý Ondřej Cink! Ondra byl na trati hodinu. Pojďme zatleskat, pojďme zapískat, pojďme zapadit za ty skvělé výkony. Číslo 5. Jan Vastl. Gratulace. A postavil do pedálu. Jej. Pojď si. Trojka je doma. Tomáš Paprska. Je to on. Pojď mi. Hej. Poslední čeky, plácačka. A manuáling. Ve Van Hendru, David Zadák. Čtvrtá pozice a gratulujeme, podporujeme.
Díky za výkony, Matěji Ulíku. Tak jednička, tedy, pojďte si to zopakovat. Potlesk. Místo druhé. Natálie Pleskačová, tým Express.cz, TUFO tým Kolín. No a ta jednička, tým Adastra Cycling, tým Aneta Novotná. Čas na trati 33 minut a 44 sekund. Dámy, slečny, děkujeme, pojďme si připomenout, třetí místo je Nela Viktorová, místo druhé bere Natálie Pleskačová, no a první místo z týmu Adastra Cycling Team, Aneta Novotná. Tak, jakmile nám Pepa zachytí kolo, holky, zasmějte se, zabávejte, děkujeme, zdravíme vás a vidíme se zase na další závod. S kadety, tým MS Bike Academy Racing, třetí místo, Matěj Čáslavský. Zvládl závodit za 44 minut a 14 sekund. Místo druhé, Ivar CS Autor Team, Matěj Stránský. No a za 42-48 z týmu Adastra Cycling Team to časomíra spočetla Filipovi Jechovi. Z týmu Česká spořitelna Specialized Junior MTB Team třetí místo Zuzana Šafářová. Místo druhé Adéla Holubová. Kola, pomočka bbm.cz, tým. No a jedničku si poveze dolů a určitě je šťastná Magdalena Mišoňová, Adastra Cycling Team. Čas na trati, 1 hodina, 11 minut, 48 sekund. Tak, největší potíže vždy s tím neposledným kolem. No tak uvidíme, jestli to bude třeba eliťákům. Každopádně tohle tedy jsou juniorky Zuzana Šafářová, třetí místo Adéla Holubová, druhé místo a Magdalena Mišoňová, místo první Adastra Cycling Team. Čas na trati 1 hodina 11 minut 48 sekund. Předáváme tedy šeky, částky, speciální cenu, lyže. Tak ještě jednou dámy, třetí místo Zuzana Šafářová, druhé místo Adela Holubová, no a první jednička, to je Magdalena Mišoňová. Holky, ukažte zuby, my vám tleskáme a taky děkujeme. To byly juniorky a my se přesouváme na juniory, kde si s časem velice dobře pohrál třetí Martin Dušák, Česká spořitelná Specialized Junior MTB Team. To je tedy třetí Martin Dušák, druhý Lukáš Procházka, Petr Superior, Cyclolife Team. Tak pánové, junioři, kde pak jste? Třetí místo Martin Dušák, druhé místo Lukáš Procházka,
Místo první Ondřej Jeřábek. Ivar CS Auto. Monika Kučerová. Místo druhé poputuje dnes do týmu Maloja Rakim Mountain Team Tereza Tvarušková. No a jednička tým Mitas Mercedes-Benz Praha Jana Čečíkarová. Dámy, děkujeme, byli jste skvělé, závodili jste nádherně a my se tedy teď nyní přesuneme zpátky k juniorům, omlouváme se za menší a technické potíže, samozřejmě hlásili jsme to špatně, tak ještě jednou omluva a nyní už dobře. Třetí místo, Ivar CS Autor Team, kategorie juniorů, David Schulz. Místo druhé vyjel pro svůj tým Nutrient Specialized Racing Jan Zatloukal. A s časem hodina 9 minut 28 sekund za tým AR Pro Cycling Team Gutierrez Prieto z Mexika. Tohle jsou tady pánové, David Schulz, třetí, Jana Zatloukal, Nutrient Specialized Racing, druhé místo a Prieto Gutierrez z Mexika AR Pro Cycling Team. To si užije. Ty užijeli, že co? Tak kluci, zasmějte se, hey guys, give us your smile, here we go, díky všem, thank you to you all, a teď tedy víme už, jak je to správně mezi juniory, ale zajímá nás samozřejmě také umístění mezi muži do 23 let. Mitas Mercedes-Benz Praha může dnes slavit, protože v této kategorii na třetím místě je Josef Jelíne. Josef Jelínek, Mitas Mercedes-Benz Praha, třetí mezi muži do 23 let. Místo druhé za Express.cz Tufo Team Kolín Matěj Ulík. A kdože byl nejrychlejší? Hodinu 35 minut 52 sekund. Česká spořitelna Specialized Junior MTB Team a David Zadák. Pojďme si je připomenout, tyhle ty kluky, než dostanou ceny. Josef Jelínek, který jede za Mitas Mercedes-Benz Praha, třetí. Druhý Matěj Ulík, Express.cz Tufo Team Kolín. No a v dresu česká spořitelná Specialized Junior MTB Team, to je David Zadák, všichni tři pánové v kategorii muži do 23 let. Tak jo, kluci, zasmějte se, zamávejte, zafanděte, protože my jsme vám fandili taky celý den, tak to můžete vrátit teďka. Tak jo, díky. A my se přesuneme na elitní ženy. Zde vyhlašujeme rovnou od pátého místa.
Jana Čečinkarová, Mita z Mercedes-Benz, Praha. Čtvrté místo, Karla Štěpánová, Superior XC Team. Mexika, z dalekého Mexika, Mexican National Team, Chavez Campuzano, třetí místo, third place for Mexican rider, Chavez Campuzano, za Short Factory Racing, druhé místo, Isla Short. The second place is for rider from Great Britain, Short Factory Racing represent Isla Short. No a jednička, Cup System, Cuptech MTV Racing, Jitka Čabelická. Trošku nám to padá, ale dneska padalo více věcí, padaly jezdci na trati, padaly nám stany, protože foukalo, takže jsme na to zvyklí. No, to máme tedy kompletní pětku, ale budeme předávat, budeme oblíkat i dress develop za nejrychlejší ženy dnešního dne. Dámy, děkujeme. Thank you to all of you ladies, you were great today. No a přátelé, my se přesouváme tedy mezi eliťáky, mezi elitní muže. Zde páté místo, Matěj Ulík, Express.cz, Tufo Team Kolín. Tleskáme, děkujeme, hodinu 36. 27 sekund bojoval Matěj tady s tou tratí necelé 3 kilometry dlouhou. Čtyřka, David Zadák, Česká spořitelna Specialized Junior MTV Team. Ten byl na trati hodinu 35 minut 14 sekund. Třetí místo, Express.cz, Tufo Team Kolín, nikdo jiný než Tomáš Paprstka. A z týmu Superior XC Team pochází i dnes druhý elitní muž, Jan Vastl. Ale on chytil defekt, tam jsem pitný a běžel tam si pohlížel. Honza to dnes zajel za 1 hodinu 33 minut 54 sekund. A jednička, víte kdo je jednička? Já vím, že víte. Ondřej Cink, Cross Racing Team. Tak pánové, jdeme předat i dres za průběžné vedoucí pořadí v rámci tedy Českého poháru. Štraba. Potlesk pro všechny tyhle ty eliťáky, kteří dnes dávali a podávali nejskvělejší výkony. Pánové, děkujeme. A my se vidíme již 1. června na Šumavě.